Já vím, že neexistuje žádný vzorec, to, to, se spousta lidí ptalo i nás, vlastně, jako, kdo teda vlastně jsou ty internetoví predátoři, jestli se dají nějak jako poznat, takže my víme sami, že ne, že to je, ať to může být manažer nebo, nebo, nebo klidně nějaký student. Ale kdo byli konkrétní ty lidi, kteří uh, jste chytlivi? To, byla to taky prostě široká škála lidí? Ale je to tak, je to, že ho vidět ve filmu. Hmm. Uh, my jsme vlastně ten film se skládali z mužů, aby právě bylo vidět, jak široká ta škála je, protože mu je podle mě okolo 20. Já vlastně sníky, myslím, v té době mu bylo 22 nebo 23, ale máme tam i pány, kterým je dědečkovský věk, že jo, 65, 70 let. A víceméně nám to jako experti, my jsme zase, jak byste s Martinem Kužíškem spolupracovali, my jsme měli Kamila Kopeckého sebezpečí, Oni mimochodem se uh, Kožíšek s Kopeckým dobře znají, taky spolu spolupracují. Tak uh, Kamil Kopecký nám potvrzoval, že ty, co jsme zachytili, že to odpovídá statistikám policie, že policie přesně v tom letom věkovém rozmezí a naprosto v pestrym sociálním rozřazení řeší kouzy, že ti chlápci, je to, nedá se to říct, s no. čímž je to zákeřný, jako, může to být vysokoškolák a může to být uh, taxikář.